Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršachy. No a pojďme na extraligové střípky, respektive na extraligu, která se teďka hrála o víkendu, a sice na 5. a 6. kolo. Tak, podíváme se na pár takových zajímavých příkladů, no a pojďme na tady k tento číslo 1, který teďka vidíte před sebou. No a to je z 5. kola a to je partie, kterou hrál bílýma Petr Michalík z LN 2588. A černýma to hrál Jirguš Pecháč LN 2637. Bílý obětoval dámu, vidíte sami, ale má za to věž, jezdce a dva pěšce, třeba tyto dva. No a byť černý stojí lépe, tak tady bílý má zahrát střelec E4 s vykřičníkem a no a po střelec bere E4, E bere F7, dáma bere F7, F bere E4, se hraje. Černý má výhodu, ale ne zase nějakou rozhodující, no a Bůh ví, jak by to dopadlo, jenomže tady Petr Michalík zahrál kůň E4 s dvouma otazníkama. Těžko říct si, co tam špatně spočítal nebo špatně ohodnotil. Přišlo dáma bere E6. No a tady nemá nic lepšího, než zahrát jezdec bere C5. Dáma bere E1, věž bere E1, věž bere E1, král G2. No a tady se podívejte, že sice bílý má jezdce a dva pěšce proti věži, jenomže ty pěšci toho bílého jsou velice slabí a naopak ty černé figury jsou velice aktivní. Tady teď černý zahrál trošku překvapivě G6, může být, stačilo i střelec D5. No a po G6 přišlo kůň bere B7, věž B1, F4, no a tady černý za chvilku tu partii vyhrál, získává tu figuru a hlavně to je důležité, ten pěšec na A padne a tím pádem bude mít černý tohoto vzdáleného pěšce. Mimochodem, Pardubice porazili 5-3, to znamená tým Jirguše Pecháče porazil Siestu Labs Uniches 5-3. Tak, my se podíváme na další příklad. No a toto je opět ještě z tohoto zápasu, Pardubice Uniches. No a toto je příklad, kde bílé figury má Zbyněk Hráček, LN 2548, a černé figury má Jan Bernášek z LN 2506. Zajímavá pozice, vidíte sami, králové jsou na různé straně, to znamená, tady je důležité útočit na krále. No a zde měl být zahrát buď H4, samozřejmě s myšlenkou H5 a tak dále, a nebo tady zahrát F5, no a na věž B4, to vypadá velmi nepříjemně, ale přijde F6. Ústup dámy, samozřejmě na věž bere B4 by dobral dámu a hrozil by si postavit další. Takže ústup dámy, no a po dáma G1 by vznikla velice nejasná pozice. Nicméně tady Zbyněk zahrál dáma F2 hned. On to zahrál asi profilakticky, aby tam nebylo někdy věž B4, ale je až zarážející, že tento tah je dvouotazníkový a vede ke úplnému kolapsu pozice bílého. Vidíte sami, přišlo A4 s vykřičníkem a dáma A7 vykřičníkem. Ta dáma na F2 se dostává pod palbu dámy na A7 a samozřejmě hrozí teďka je zde D3 šach se ziskem dámy. Takže tady přišlo dáma D2 a velice silný tah střelec C4. Vidíte sami, že černý okamžitě z toho využil a zautočil prudce na krále. Tak přišlo střelec D1, bílý se snaží ten bod B3 hájit. Kdyby zahrál H4 v této pozici, přišlo by A bere B3, na C bere B3 je kůň D3 šach, visí věž a král je v šachu, to je samozřejmě úplně špatně, no a po A bere B3 by stejně přišel tento šach, střelec bere B3, no a tady vám můžu říci, že ten bílý král se dostává pod rozhodující útok. Takže Zbyněk tady zvolil střelec D1, nicméně tady po A bere B3, A bere B3 zahrál Honza Bernášek D4 s vykřičníkem. Černý hraje výborně útok, no a bílý musí ustoupit jezdcem. Kdyby sebral, přišel by šach a ztratil by bílý dámu. Takže on teda šel tady jezdec B1 a přišlo D3. Vidíte sami, jak ten černý bere ten útok velice, řekl bych, velice silně. Přišlo věž E3, střelec bere B3, C bere B3, to si samozřejmě černý. Spočítal tuto variantu, kůň A4 šach, ten jezdec je ve vazbě, král C1, dáma C5 šach, no a střelec C2. Vidíte sami, že tam nic lepšího není. Sebral na C2, na kůň C3. Kdyby dobral dámou na C2, visí věžka na E3 s šachem. Takže stalo se zde C3, dáma A3 šach, dáma bere B3, no a po kůň C3 se bílý vzdal, protože když to dobré věží je mat,
Kdyby to domrál dámou, tak přijde dáma B1, dalším věž D2, bílý musí na dámu a samozřejmě úplný kolaps. Takže vidíte sami, stačil jeden tah, na úplně se ta pozice bílého sesypala, to se málo kdy takhle vidí, že je tak konkrétní pozice. Tak pojďme teďka na zápas Friedek Místek, šachový klub Moravská Slavia, kde Friedek Místek vyhrál 5-3, ale my se teďka podíváme na vítěznou partii Jáchyma Němce, který měl bílé figury, Elo 2361 s Jakubem Šotkovským, který měl černé figury a Elo 2318. Tady černý nestojí špatně, má zahrát věž H8 a pozice je v nějaké dynamické rovině. Jenže on zahrál černý věž A8, no a vidíte sami, že ty černé figurky se hodně zatouvaly od toho krále, no a bílý toho okamžitě využil a zahrál dáma D1 s vykřičníkem. Plánuje zahrát dáma G4, může to být i postup H5, a zautočit na toho černého krále. Černý najednou má tady problémy. Na věž H8 teď už je pozdě na tento tah. Tady byla jediná šance, vidíte sami, tu dámu dostat na E8, kde kryje bod G6 a obecně ta dáma kryje toho černého krále nebo mu pomáhá v obraně. To se ale nestalo. Stalo se věž H8, no a po dáma G4 najednou má černý prostě neřešitelné problémy. Sebral pěšce, tady ale už baborať, co má dělat. Přišlo dáma E6. Mimochodem ten manévr dámy přes D1 na G4 a E6 je tady opravdu pěkný a působivý. Černý zahrál král F8. Co má dělat, kdyby si pokryl toho pěšce na E7 věží? Přišlo by velmi hezké E5. Samozřejmě s tím, že po F bere E5 je věž. Nebo dáma F7 a ten král prostě padne. No a na braní D bere E5 přišlo by D6. S tím, že nejde sebrat pro dáma bere E8, nebo vidíte šipka, ale jako ono se dá sebrat i ta věž, jo, možná je tam i nějaký mat. Tak dáma D4, D7, no a jasné, že ta pozice kolabuje tomu černému. Takže tady teda zahrál černý král F8, nicméně přišlo věž F3, dáma B2, no a tady Jáchym si sebral jezdce, zahrál dáma C8 a dáma B7 a to, vidíte, že ten jezdec padá, nicméně tady bylo ještě přesnější zahrá docela brutální střelec bere D6 a ta černá pozice se úplně rozpadá, ale to samozřejmě není špatné řešení. Visí ten jezdec, visí na E7, černý teda zahrá král F7, ale po věž bere B3 má figuru méně a bílý samozřejmě vyhrál tuto partii. Tak, pojďme se podívat na další příklad. No a toto je příklad ze zápasu, já tady se jenom podívám, Turnov Zikuda Oáza Loznice.cz. No a tady toto je partie, kde Martin Cuhra měl bílé figury s LN 2215 a černé figury měl Václav Finěk s LN 2406. Vaškovi se nepodařilo zahájení, stál hned po zahájení velice nepříjemně, špatně. Dlouho bránil tuto pozici, toto je nějaký, já nevím kolikátý, 50. tah. Na padik zahrál dáma G8 s otazníkem. Měl se stát věž G8, kde bílý stojí lépe, ale není to tak ještě úplně jasné. Protože toto chyba, tady přišlo dáma B5, velmi silný tah, bílý chce zahrát dáma D7 a zautočit na toho krále. No a tady zahrál Vašek Finěk střelec bere F2 a toto už prohrává úplně. Na první pohled to vypadá jako hodně dobrý shade, protože na král bere F2 je dáma bere G3, jenomže tady je velmi silný G4. Nyní visí ten střelec, proto ustoupil, no ale po dáma D7 se podívejte, ten král se dostává pod rozhodující útok. Tak, černý zahrál věž bere H5, nic lepšího tu není, nad král G7 je dáma F5. A vidíte, že ty figury bílého tady jsou zcela dominantní. Navíc ten bílý ještě má naprosto triviální plán postupu toho A5 ještě do dámy. Z toho se teda věž bere H5, přišlo dáma E7 šach, král G6, střelec D3. Vidíte sami, jak ten bílý má opravdu moc hezkou souhru těch figur. Nápadek zahrál Vašek Finěk F5. Kdyby šel král G7, sebral by tu věž. A pozor, teďka je tady velmi silný tah střelec G6. Samozřejmě ne ustoupit tím králem, protože to by ten černý měl dáma G1, ale je tady střelec G6 a po F bere G6, dáma E6. No a vidíte, že bílý tady lehce vyhraje potom tu koncovku, když se ty dámy vymění, protože má toho A5. Vašek proto zahrál F5 a tady Martin zahrál velmi silně dáma E6 šach. Musí vzít, no a tady je velmi důležitý mezišach. Sebral věžku s šachem, no a je jasné, že toto už je konec, ta partie už dlouho netrvala, no a tady po
postavení dámy se Vašek Fínek vzdal. Tak, to bylo to páté kolo. Ještě, jo, ještě, pardon, ještě tady mám jednu krásnou ukázku, já jsem zapomněl. Toto je souboj mezi Eška Novoborským a Ingem Eška Líně. Samozřejmě Novoborský velký favorit, Novoboráci vyhráli naprosto jasně. Ale toto je nádherný příklad z partie mezi Davidem Navarou, který měl bílé figury L2682, a Jiřím Štočkem, který má L2539, měl černé figury. Tady vidíte sami, že teďka hrozí ten černý zahrát věž H5. Mimochodem, David nebo může hrozit, jo? Může prostě sebrat to pole F5 a mít takový útok na toho krále. Tak, takže David teďka zahrál věž B4. Nutno říci, že on to hrál dost tvrdě na výhru, David Navara, no a zahrál teďka věž B4. No a já jsem tady toto zrovna viděl online. Jirka tady přemýšlel, neměl už moc času, možná 5 minut. No a ta partie šla teďka věž bere A6, no a po B7, střelec bere B7, věž bere B7, to skončilo remízou. Nicméně tady po věž B4 má černý nádhernou studiovou výhru po G5. A pojďte se podívat na ty varianty. Kdyby se snažil utéct s tím králem a zahrál by král H5, šlo by střelec F3 šach, běž H2 šach. Samozřejmě teďka hrozí mat, braník s matem. A vidíte sami, že ta věžka se akorát dostává a matí toho krále. Kdyby tady potom tahu G5, jinak vám ještě řeknu, proč G5. Tady je idea zahrát král G6, tím máme obě políčka pod kontrolou a dát potom F5 mat. Kdyby tady zahrál E4, tak to potom uvidíme v té hlavní variantě teďka, potom když zahraje hned B7. Přijde král G6, ještě jenom řeknu, že tento tah vůbec nepomáhá, protože by přišlo věž F2, si myslím, nebo tady teďka nemám, jo, ne, teda věž A5 šach, pardon, věž A5 šach, jo, tady kdyby šel, tak věž A5 a pak král G6 tím F5. Tak, takže B7 král G6, no a teďka hrozí ten mat, jo, hrozí F5 mat. Co má dělat? Kdyby teďka šel věž B5, přišlo by věž A4, tedy šach, no a vidíte, že to končí jednoduchý matem. Kdyby teďka zahrál věž F4, což taky je zajímavá možnost, bacha, ty peště jsou tady silní, ale tady přichází věž A4, to je moc hezký motiv, protože teďka hrozí F5 mat. Kdyby si postavil dámu, tak mu na F5 mat. No a kdyby se bral věžku na A4, tak mu na taky F5 mat. To je moc hezký úder, no a dalším F5 mat tomu nemůže zabránit. Takže kdyby zahrál B7, přijde král G6 a teďka E4, věž E2. Nemá lepší tah. No a vidíte, že tady to končí opět matem. Nádhera. Takže moc, moc zajímavá pozice, kde mohl Jiří Štoček takhle vynuceně vyhrát. Tak, no a my se teďka podíváme na to šesté kolo. Já jsem vám tady připravil dvě partie, se podíváme teďka na celé partie a nazval bych to, jak to nehrát bílýma a taky, jak prostě se může pozice rychle sesypat. Pojďme na první příklad tady toho nedělního dne. A to je partie mezi Kilianem Slovákem s LN265 a Jáchymem Němcem s LN361. Tak byl to Karokan, já se vám přiznám, že tu variantu vůbec neznám, tady co hráli oba borci. No, bílý tady zahrál agresivně dáma G4, to nevypadá špatně, no a nyní zahrál střelec D3, možná mohl vzít na G7, určitě to je nějaká teorie a nedivil bych se, kdyby to končilo v nějaké rovné pozici. Tak, dalo se střelec D3, jezdec G6, malá rošáda, no a v tento moment bílý udělal docela velkou chybu a zahrál věž E1. Doporučil bych raději zahrát střelec bere G6, tím, že černý to samozřejmě může sebrat háčkem, ale zajímavé to je sebrat Fkem, no a po kůň A4 by vznikla taková velice zajímavá pozice, kde mají obě strany svoje. Proč je věž E1 chyba? Tady zahrál velmi silně černý F5 s vykřičníkem. A najednou má bílý velké problémy, ten černý tu pozici velmi hodně blokuje. A vidíte, že využívá útoku na ten bod F2. Právě ten tah věž E1, vidíte, jak byl neopatrný, nekryje toho pěšce. On tu dámu ustoupil, kdyby zahrál E bere F6, přišlo by dáma bere F6, teďka samozřejmě hrozí braní na F2. Nápad střelec E3, střelec bere E3, F bere E3, kuň E5 se bílý dostává do velice nepříjemné pozice.
On raději teda ustoupil dámou, přišlo D bere C4 s vykřičníkem, no a bílý je nucen ustoupit. Kdyby sebral na C4, přišlo by dáma D4, vidíte, že ten střelec visí, no a když ustoupí na F1, přišlo by F4, kuň H4, mimochodem ta dáma neustále musí hlídat F2. Vidíte, že tam pálíme dámou střelcem, no a po F3 vidíte, že bílá pozice se naprosto rozpadá, stojí úplně na prohru. Takže bílý zvolil střelec C2, přišlo věž B8, no a bílému ta partie vůbec nevyšla, jak už to někdy bývá, jo, všichni jsme to zažili, stalo se střelec G5, tady bylo lépe teda zahrát věž D1, možná B3, tu stalo se teda střelec G5, no a po střelec D4, poslední chyba střelec F4, ale už ta pozice si myslím je prohraná, no a tady přišlo moc hezké věž bere B2. Bílý ustoupil jezdcem, kdyby zahrál věž bere B2, tak postřelec bere C3. Vidíte sami, že černý tady potom napadá obě ty věže, no a stojí na výhru, už má dva pěšce víc. Tak, on teda zahrál jezdec E2, přišlo střelec B6, věž EC1, samozřejmě na věž bere B2, visí věžka na E1 s matem. Na po věž bere A2 vidíte, že černý tady dobírá už těch pěšců opravdu hodně, má tři pěšce víc a má ještě lepší figury. Tady se stalo H4, napadl dámu, zahrál střelec C7, no a bílý se už vzdal, protože ztrácí ještě pěšce na E5, no a vidíte, jak se mu úplně, ale naprosto úplně ta partie rozpadla. Tak, no a podíváme se na poslední příklad a opět příklad, jak to bílýma někdy prostě nejde, jak se může rychle pozice rozpadnout, no a to je příklad, kde měl bílé figury Tomáš Kraus, LM 2480. Jedna a černé figury Oliver Mihox, LM 2556. Tak Tomáš Kraus hrál E4, hráli ruskou. A tady je zajímavý tah jezdec C6, nebojte se, nepřehlíží figuru, stál se v partii kuň bere E5. Tady je motiv D5 a vidíte, že na ústupu toho střelce je vidlička E4 s nějakou zhruba rovnou pozicí. Tady zahrál teda Tomáš kuň bere E5, přišlo kuň bere D bere. No a v tento moment bílý udělal rošádu, to není dobrý tah, tady je daleko lépe zahrát dáma F3. Ono, někdy to je v šachu těžké, protože rošáda samozřejmě vypadá velice přirozeně, navíc na D bere E5 je motiv střelec bere F7 šach, protože pak visí ta dáma na D8, jenomže tady má ten černý velmi silný tah střelec E6. Na po střelec bere E6, kuň bere E6, samozřejmě nyní ten pěšec visí, ED6, CD6, se podívejte, že černý má už dvě figury venku. No a je jasné, že bílému se to zahájení tak nějak úplně nepovedlo. Tak stalo se kuň C3, dáma H4, teď hrozí na H2, takže bílý zahrál G3. Přišlo dáma H3, dáma F3, no a samozřejmě velká rošáda. No a černý okamžitě útočí na krále, vidíte, že ti králové jsou na různých stranách, to znamená plány útok na krále. Černý chce zahrát H4, otevřít ten H sloupec. Stalo se jezdec E4, možná, že bylo přesnější věž FD1, ale kuň E4 není špatný. Tady zahrál Tomáš jezdec bere D6, asi přesnější bylo dáma G2. Ono, upřímně, je pravda, že ta pozice se už hraje tomu bílému velmi nepříjemně lidsky. Stroj to nevidí ještě tak jasně, ale lidsky je to velmi nepříjemné, protože ten černý král je úplně v pohodě a bílý se prostě musí obávat o toho krále na G1. Tak, no a tady navíc černý ještě zahrál G5 vykřičníkem, no a má prostě strašidelný útok. Tady zahrál Tomáš F3, to je asi už rozhodující chyba, mělo se stát věž D5, nicméně po F5. Ta pozice taky není, jak já říkávám, medulízání pro toho bílého. Stalo se F3, přišlo F5, F4, no a tady je víc než jasné, že ten černý má rozhodující útok, navíc ten Oliver mi ho vedl opravdu velmi silně, zahrál G4 vykřičníkem. Naprosto otevírá pozici na toho bílého krále. F bere G4, no a F3. Tomáš zahrál dáma F2, kdyby se bral na F3, tak po běž F8 by o tu dámu přišel. Takže zahrál dáma F2, no a černý tu zvolil věž B6, velmi silné bylo i jezdec G5. Ta pozice už je vyhraná, černý si tady vybírá to nejpřesnější řešení. Tak zahrál dáma H3 šach, dobrá pěšce na G4, bílý zahrál věž AB1, přišlo jezdec G5. Ty figury černého jsou prostě strašně silné, no a rozdíl v postavení těch králů je naprosto fatální, řekl bych přímo obrovský. Dáma D4, no a tady černý zahrál ještě velmi silně a vynalézavě F2 šach.
Tomáš to sebral dámou, kdyby to sebral střelcem, přišlo by jdete F3 šach, vidíte sami, jede dává šach, no a dobere dámu. Kdyby to dobral králem, přišel by smrtící útok černými věžkami, dáma F3, věž E8, prásk, prásk a po věž B1, vidíte sami, že je konec, tady to končí přímo matem. Takže stalo se dáma bere F2, věž E6, kůň E4, no a bílý se v této naprosto beznadějné pozici vzdál, protože ten útok na toho černého krále je naprosto rozhodující. Například je tu kůň bere F2 hrozí, že jo, kůň G3 tu je a tak dále, může být i tady rozhodující útok po F sloupci, tady ta partie skončila. To jste viděli na závěr, tady tyto dvě ukázky těma bílýma, jak se to nepovedlo, no vidíte, někdy tak prostě je a někdy, jak se říká, nemáte svůj den, nebo nemá někdo svůj den, určitě jsme to všichni zažili, no a tady to neměl teda Tomáš a tady ta ruská se mu vůbec nepovedla. Tak to bylo teda to 5., 6. kolo, střípky, ukázky, a doufám, že se vám to líbilo, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.